Nevtipkujte a dejte mi bonbon. Ne. Tak dejte mi ho. Kdo se nehejbe, nemlsá. Poveď se, co? Byl to vtip. No byl to vtip. No jasně. Tak vtip, aha. A povedenej. No jistě, to bylo velmi vtipné. Kdo se nehybe, nemlsá. Dělím, že s váma to má úplně nový. Dělej. Nový rozměr.